Takže dneska absolvuju svůj narozeninový dárek a trasu po stopách Nagela, tady ve Sloupsko-Šušovských jeskyní. Mám na to i další komplice, se kterým vám budu vstupovat pod zem. Celá výprava. Se nacházíme třeba někde v těchto místech. My se potom vydáme přes dřevěný most do vstupního portálu, kde klasický prohlídkový okruh pokračuje do Eliščinné jeskyni. My nejsme klasický prohlídkový okruh, my jsme takový zvláštní, zajímavý. My se vlastně na zkratku napojíme do chodby uřezaného kamene, kde poté chodba gotická nás zavede ke stupňovité propasti. To bude pro nás, pro někoho osudové, pro někoho osudné místo, protože od stupňovité propasti potom budeme pokračovat do samotných spodních pater. Spodní patra tak jsou zaznačená tou oranžovo-žlutou barvou, ještě by teoreticky měly být někde v těchto místech, ale to zatím nevíme, zda je to nějak propojené. My se budeme pouze vírat do této sloupské části a na začátek, abychom překonali teda a dostali se na to, tak nás čeká zhruba 140 schodů, 25 metrů serpentín na 12 metrů žebřík. Jakmile tohle všechno překonáme, tak se vlastně dostaneme na dno stupňovité propasti, kde se nám to dělí na dvě řečiště. A to na řečiště východní a řečiště západní. My nejdřív půjdeme do toho západního, takže se přes dno, takže sazíme vlastně do těchto míst a před dno náglové propasti se dostaneme na konec západního řečiště, kde proběhne tzv. Iluze výběru. Co je iluze výběru, to se dozvíte potom. Nicméně jsou tam dvě cesty, a to je jedna do komína a druhá do sifonu. Jelikož ty spodní patra jsou slepá, tak se vlastně potom budeme vracet zpátky přes tu náglovou propast na dno stupňovité propasti do východního řečiště Ivankovou jezivku. Tam se už s velkou pravděpodobností potkáme s vodou, tam už si s vodou potýkáte. Potom záleží na vaší šikovnosti či nešikovnosti, zda budete suší nebo ne. No a jako jsou tedy slepá, tak nás poté čeká cesta zpátky nahoru, takže vlastně ten žebřík, serpentíny a schody, co jsme šli dolů, tak poté vylezeme nahoru, ale ven z jeskyně už nepůjdeme tou cestou, kudy jsme šli, půjdeme přes ponorové síně, to je takové nejhnusnější místo našich jeskyní, to se potom dozvíte proč. No a vyjdeme vlastně zpoza skály Hřebenáč, které vlastně tímto směrem, až to venku uvidíte, u provozní budovy a tím už trasa skončí. Trasa tedy zhruba 1300 metrů plus minus ty 3 hoďky. Jo. Může se stát, že to budete 2,5 hodiny, může se stát, že to bude trvat 3,5 hodiny, jo. Ty 3 hodiny je to zhruba ten orientační čas. Takže pomalu se řítíme do spodních vstupu do jeskyně na prohlídku. Na tom bílém citronáteku, tak vlastně uvidíte tu modrou rysku. Tam ta voda vystoupala toho roku 2003. Nebyla to ale pouze voda, byla to vlastně z poloviny různé napleveniny hlíny, zbytek poté byla voda, protože vlastně, když se páte tímto směrem, uvidíte pole, to pole se táhne několik kilometrů a vlastně všechno se to slilo semka. Paradoxně voda se ale do horních pater nedostala a bylo to z toho důvodu, že tady právě u silnice takový pomyslný bod, že když se ta voda přeleje přes silnici, tak ta voda vlastně pokračuje pustým žlebem na macochu a do horních pater se nám to nedostane. Tak tady ty horní patra prolítnou a nám děláme spodní patra. Tak, tady tohle nás čeká domů. Mohl po něm Karel absolvent chodit na dno a dělat tam své různé výzkumy. Ono ale, jak potom šel čas, tak se prostřelily ty půlkevní jeskyně, ten žebřík už zkrátka. Jak je starý ten žebřík? Jo, víc než 100 let, podle mě, že jo, nejsem si jistý tím rokem, ale po 1918 započít.
tady nacházíme na tom dnu, no samotné stupňovité propasti. Tedy od toho momentu, kdy jsme vám nahoře vysvětlovali ty stupně, tak jsme teďka sestoupili 70 metrů. A na začátek, co teda, tak nás čeká hodina šutrologie, tak nás čeká hodina dějepravy a nakonec hodina Tady znám toho nějakého Němce. No. 3 Němce. Ptal jsem se jich, co by to právě mohlo znamenat. Tak mě pan názorně ukázal, že neuměl moc anglicky. Takže by to mohlo být to vzhled. Takže je to možný, no. Tam je to právě blbý v tom, já teďka navážu na Jirku, protože my jsme tady vlastně měli jak návštěvníky z Německa, z Rakouska a každý nám řekl něco jiného. Ono je to vlastně s tou starou němčinou. A hlavně ten největší průser je, že to bolest. Tak zaškodovaný vždycky nějakým šutrem. Roku 2021 a teď jsem si všiml, když se podíváte, vidíte tady ty stopy, počkej, já ukážu stínem, tady ty stopy vidíte, no. Tak tam byl vlastně tam byla původní lávka vlastně. Jo, to bylo přírodní, tady bylo někde v těch úrovních bylo natažené lano a my jsme vlastně takhle chodili čistě vlastně po tomto hliněném sedimentu, jo. Takže ale vlastně právě v roku 2021 přišla voda a vlastně vymila to a my jsme vlastně museli mít tu alternativu, což je vlastně tento přechodový travers. Pěkný. Takže vlastně se svým způsobem do dneška nikdy ani neví, jak hluboko všechno vede, bude samozřejmě. Takže vlastně jako kdyby vytvoří se vlastně to plásne. Tak už by třeba mohla vyrazit spelou záchranka, která by nás jako třeba hledala. Tak, takhle to máme. Nahoře, do připínacího bodu, tak tam potom může vyrazit další. Takže když vám to ukáže, je to opravdu bezpečné. Jo, vidíte, má furt natožené lano. Jo, a blíží se to přes sebe a může vyrazit další. Nás teď bude očekávat tady taková pěkná chodba. A ona ta chodba se bude neustále zmenšovat. Ježišmarja. No, to je. Tady začíná to lano. Jak se to chtěl zavolám a potom Všechno. Jo? Jo. Pomaličku se pomáme. To staletí. Česku závěř. Tady potom všichni. Jestli teda trošku to dám. Když to přináší. Tak takhle cesta. Dobrý. Já jsem si náhodou tam napadla. Já si tady jdu vyrábět. Já tady modeluju. No, Jirka nám zabral ten nejlepší flip. Jirka si ho zabral pro sebe. Už jsme to všichni? Ne. Nějak jako pískat nebo volat, uděláme tady takzvané covidové rozestupy, takže 2 metry od sebe, ať někomu nesedíte do zadku a vyrazíme tady dolů. Ještě než teda vyrazíme, spát tady, víte, krásně krátný to je,
Ale i tady jim chybí špičky z toho důvodu, že i tady do těchto spodních míst dostávali lamači krátníků, kteří vlastně tu výzdobu kradli a následně rozprodávali. Rozprodávali to i do takových podmínek, jako třeba šlechta si tím vyzdobovala uměle vytvořené jeskyně. Takovým pěkným příkladem, tak je třeba Lednicko-Vatický areál, kde se jedna uměle vytvořená jeskyně nachází. Tak jo, tak lezeme dolů. Tady u té první teda, kdo nechce, nemusí na napřed, ale pokud se mi zajímavější, doporučuji. Ne, to je vlastně, když jsme byli venku, tak pod tím dřevěným mostem takhle ta, ano, přesně tak. To se vlastně jako kdyby z povrchu dá do těch spodních pater. Když je hodně té vody, hodně prší, jako stalaktit. Akorát toho stalaktitu, tak vlastně je takové to nepsané pravidlo, že ta voda nám vlastně jako kdyby kape přímo dolů. A tady ta krátníková záclona, tak ta kapka vody nám vlastně kopíruje stěnu toho masivu a vytvoří se nám takto místy také dokonce i průsypná vrstva. No a to by bylo k tomuto sifonu a když se vydáme zpátky nahoru. No. Na levé straně je to trošku širší, to je otvor. Na levé? Ty vole, no teda. Toho skládat. Já jsem to... Jo, vedle. Aha. Jenom to... Jo, dobrý. Golfového míčku, říká se tomu facety. A jsou to vlastně tady ty důlky, které můžete prostě vidět v té stěně. Vznikalo to tak, že vždycky narazila ta droba do toho vápence, kus ho odloupla a vlastně zůstal tam takový důlek s ostrýma hranama. Jenomže tím, jak vlastně tady tekl ten potok, tak on to zahladil. To znamená, že když si to dneska přejedete, tak na jednu stranu to bude hladší, než když potom pojedete nazpátek. A díky tomu dokážete vlastně poznat, kterým směrem ten potok vlastně Kapníček. Všude. Tak, nemyslím, že tě můžu dát tady, když máš ten telefon v ruce, kolik máme hodin, jaký je velitelský čas. Jo, to nemůžu říct, protože... 11:21. Jo, to je dobře. Jo? Já jsem ho totiž toho dnes zapínal, já mám teď, nevím, tam si vyklidit. Jo. Ale jo, čas drží, takže je to tak. Takže to si dobrý. To mám dobrý čas. je vlastně přisynchronovaný. No až si to prohlídnete, tak půjdeme Když se dostali sem? směrem Martino. Tím To jsem směrem? doplavila voda. Martina vlastně. Voda spíš, jo. To tady je za kabel, nebo co? To je logický. To je ten průtokoměr. A Co jo? jde vlastně k tomu bankovému jezdíku, kde je to čidlo. Jo.
Aha, to souvisí. Tam obratel jeskyního medvěda. Tak já nechci poslední, já se bojím, že nebojím, že nejde. Potůček. Krásně doteče. No, tady můžu. Tam a půjdeme. Dílko. Řeka. Počkej, já jsem se rodil. Tak a teďka jde tady do toho. Průlezu. Jo. Jo, může. Ještě? Tak, ale ty ten podvazek. Co?
Výborně. Tak, tady jsme u hovoru, kterýho se roku 1856 ten pan Vanko tady. Pokud budete chtít, můžete se jich podívat tam ještě blíže, k tomu Vankovi řeku. Tam ale velice opatrně, jsou tam písky, tak ať se náhodou nepropadnou, se velice opatrně. A potom se, když tak budete chtít, tak se už můžete vracet zpátky za Jiřím. To nepiše Zkuste tam posvítit, všetci, dozadu. No, uvidíme, co z toho bude. Jsou kycený kvůr. Tam byly moc pěkný, taky to všechno prodělí. Když že tady něco zůstane, na jednu stranu. Když je to tady tak na půl. No, tak naštěstí ten potreb jako zemáci, není to tak jako Tady to taky vypadá, že to prostě prdele, prostě nemůžu zkoumat do toho. je to možný. Je to možný. Hodně zase. Pomalu k východu. Pingpongový stůl? Tak. Teď se teda vydáme do Slovského potoka. Si určitě vybavujete, jak jsem říkal, v té nejnosnější místě našich jeskyně, je to z toho důvodu, že plodové jeskyně fungují jako takové přírodní síto, takže je dost pravděpodobné, že tam uvidíte různé dřeva, plasty, pneumatiky, vrchovky a podobně. Jo, je to na jednu stranu, nechci říct, že to je v pořádku, ale funguje to jako takové přírodní síto. Jo. Něco se nám třeba do těch spodních pater dostane, vystřát i některé cihly, ale většinou naštěstí zůstane tady. Tady už nějak moc nechoďte po své vlastní trase, ideálně se držte za mnou, moc nevybočujte, je třeba pravděpodobnost, že byste se propadli dolů a nevím, jestli znovu chcete šlapat ty schody, já teda osobně nechci. Jo, a jak budeme teďka dolů pokračovat, tak tady opatrně na první schod. Voda nám ho vzala, už nám ho nevrátila, takže tak našlapujte na druhý. Jo, takže tady to vidíte. Různé tady, jo, papíry, plasty, zase, jo, a vidíte? Už se propadá. Jo, ale je to v pořádku.
Jo, tady různý dřeva a právě tady ty dveře nebyly a byl to právě přírodní vstup vlastně do těch našich jeskyních prostor. Tak, ano. Já se potom rozežu. Tak, na mě. Přežili jsme. Jak nás to stmenulo. Tak, super.